Ráda bych vás pozvala na CEO klub. Děláme ho už od roku 2019 a já ho mám na starost. Já provádím, vybírám členy a vybírám i vhodné hosty. Podmínkou je, že jste CEO, majitel firmy, který je tam aktivní a máte alespoň 10 zaměstnanců nebo desítky OSVČ. Jedno je, odkud jste, jedno je, jaký obor, z Československa, aby jsme si rozuměli. A setkání probíhá jednou měsíčně v Brně a v Praze na střídačku. Je to celkem v rámci té hodnoty 80 tisíc, je to celkem 15 setkání, ale s tím, že se nečeká, že budete na všech, ale zhruba 10 až 15 setkání máte v ceně. Pokud jste aktivní, můžete přijít na všech 15, pokud stihnete méně, je to naprosto v pořádku. My jsme ten koncept trošku pozměnili, protože jsme dostali různé zpětné vazby a předtím to bylo 12 setkání každý měsíc a vím, že když někdo někdy chyběl, tak se cítil blbě vůči ostatním. Když to takhle je to nastavené, že máte 10 až 15 a je na vás, kolik využijete. Zároveň, pokud jste členem CEO klubu, tak jste automaticky členem všech akcí, které pořádá Smart Network. Jste členem B2B klubu, Mix klubu, můžete chodit i na Focus anebo Edu a jakýkoliv další vznikne. Máte tam dva vstupy, máte tam automaticky členství a můžou tam za vás chodit další dva zástupci z firmy. Takže vy jako majitel jste členem CEO, jednou měsíčně se setkáváte s dalšími majiteli firem a sdílíte svoje zkušenosti. Tady to není o tom, abyste nabírali kontakty a prodávali si, ale abyste mohli s někým reálně probrat, co vás v biznisu trápí. Protože to nemáte možnost probrat ani s klienty, ani se zaměstnanci a možná ani ne doma. A to je přesně to místo, kde můžete říct všechno. Jestli chcete koupit firmu, jestli chcete vzít investora, jestli vás něco trápí, anebo nevíte, jak reagovat na aktuální situaci na trhu, anebo chcete jenom sdílet svoje zkušenosti, protože jste toho už hodně zažili a je škoda, aby to nepomohlo dalším majitelům a majitelkám firem. Pokud tě zajímá víc, tak se mi určitě ozvi, protože první krok je, že se poznáme my dva, nebo my dvě, dáme si online schůzku nebo osobní, zjistíme, jaké máme hodnoty a očekávání. A pak si řekneme, jestli to dává smysl, aby jsme se rok až rok a půl společně vídali. Budu se moc těšit.